Takže zde řidité Pumpiš a dnes si tu řekneme, co čeká Ivetu a Čestmíra ve 21. sezóně. Čestmír seznámí Ivetu s dětmi. Zajímá mě, jestli si je oblíbí a co na to řekne nakonec Miki. Každopádně to do sebe perfektně zapadá a vypadá to komplexně, jelikož Iveta své děti ztratila. V budoucnu bude s Čestmírem vlastně další děti mít v podstatě bude, i když nevlastní. Mlží, avšak herci mlží skoro pořád. Mohla by přeskočit Jiskra, ale jak já to vidím, tak spíše to opravdu na té bázi kamarádské. Takže ještě bych chtěl moc poděkovat všem jim členům za jejich podporu, moc to vážím, takže zatím zdar u dalšího videa.